To jsem nechtěl vědět. Ale chtěl jsem. Ale můj friend chtěl určitě vědět. Ne, mě to teďka vrát... prosím píše tady. Jako, že bys měl teďka zabíjet nepřátele, jo, prej. No, přesně, no. Že by to bylo vhodné, jako, jo. Že by to jako vůbec neuškodilo. Jako, kill your enemies to proceed. Aha, proto mám golden level, dobře. A ten jde ještě kurevsky na hlas. Jo. Já neslyším ani pršet, člověče. Prší, prej. Both I kill enemies by taking down or their health. Já že penz, jako, že bych doběhl. Ah, look at my dick, you fucking assholes, tady. Double kill your enemy by shooting them. Fakt? Tato hra nemá smysl, tak to stojí za prd, jak střílil do Wolfa. Já že na ně musím ťukat, člověče, to mě na tom nábíž, jak na tabletu, že prostě budeš dotykově na ně klepat a je to zabije. Roble, taky na něco dotykově klepeš? Jo. Ježiši, ne, ten ne, prosím tě, ten má anime. Jo. No co, no je to pravda, tak neleží. Počítá se krteček jako anime, já nevím, Wolfa. Ježišmarja, ne. Roble, je krteček anime. Krteček je manga. Pojďte sem, Mango? Tady v tom hraje. Jo. Pojďte sem nahoru, to se poserete. Tady místo alarmu hraje tam ten fail sound, víš co? Au. Hej, ty vole, horší. Proč tady jsem sám proti světu? Já hledám tebe, kde jsi proti světu? Je, zombie. Já mě tu soprt. Ah, watch it, I'm gonna reload in that time, you know? Because it time is... No, tak on nehraje na kalkulačce. Let me gra... Ano, já hraju hlavací granáty, nejsou jako spíče. Po kom tady do prdele všichni řeši, když tady... Oni se mlátili na zem. Oni se mlátili, no. Ale oni měli nějak ten scoreboard. Že tam jsou teďka peníze. Ano, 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 to už jsme se dívali, to byla minulý, jsme hráli. Není piece of shit, no. Má ten tady obrovský radar, to bude asi UAV a bude tady hledat naše hurdurovské signály. Ano. Wave completed, suck your dick, OK, let's go. Ježíš, já to mám na defaultním nastavení, tak tohle bude sranda. Čím bylo healování na defaultu? Q. Kikneme ho, ne? Čím bylo házení granátu na defaultu? G. OK. Lidi, dal jsem kikování, jo, tak let hlasovat jo, a co vím. Já jsem nedal heslo, co? Jak? Dáš escape, kick voting a klikne to piču a dáš fuck this. Left the game, good work. Ty vole, duje quick, já jsem ani nedoběhl židličky. To není možné. Kde je tady obchodník? No, to je máš taky... Máš velkou šipku k němu, my friend. Tak když to prodává taky černá kráva, no tak jako... No hello, derbíč tady. Tercient kanon do prdele a vykuřni. Tak. Wolfe, klídek. Bys nechtěl, jako. No, ale klídek, Wolfe, klídek, klídek, sklidně. To máš nahrává, nesmíš tady mluvit prostě, jo. To je pravda, Majfe, nesmím mluvit prostě, proto teďka ani zastřelit. Ano. Ano, Wolfe, kdybych mohl, tak tě zastřelit, no. Hlavně, že jsem musel řešit sračky a nemohl si jít nakupovat. Já jsem kupoval, já jsem si koupil revolver a nestěl jsem jí kup... já jsem si chtěl koupit vestu, kterou mám plnou, nejsou. Prosím vás, tady to nastavení stojí za úplný hovno. Jo, stoj tady. My tě pokryjem. Chce někdo peníze? Jo, tak si naser. Já vím, že Wolf rozhazuje cash, jako. Že já vím, že I can afford this tady, jako. Majfe, pojď mě pomoct to pokryt, nebo to bude fail. Dobrý, už bych měl fungovat. Jadadadada... Jadadadadadada... Ano, Majfin, vidíš, že ty furt nevěří, že jsme normální, my jsme úplně normální všichni. Jo, strajku, pardon. Look at my horse, my lemonade is amazing. Gvideli. Look at the leak. My friend, look at the cock. No, dobře, Later. Ano, later. Šlo tam nějak taky, tam šlo nějak změnit, aby aimování... Bylo jenom na držení, co abys to nemusel tím klikat? Co jsi, já jsem ti rozhodl, že gameování mohl nastavit WTF. Já slyším hlasy, to není možné. Tome, nastavuj si sračky a tebe zabijím. Víš, s tímhle říct, nemůžu hrát, fuck off. Tak musíš říct, že nastavuješ něco. Nastavuju něco. Dobře, good, abych tě pokryl, protože se nevěděl, jako tady stojíš a do tebe mlátí zombíci, tož what the hell. Teda ne zombíci, ale kloti. Čužušu, proč ty debilové furt dávají crouch na C-čko? Fuck me. Because making your games. Neskutečný. My friend, proč to rozbil? Tady máš granát healovací, dej si. Je velmi tasty. Divný, mám ping 20 a přesto se vždycky jednou za chvíli teleportuju. Jo, viděl jsem, teďka jsem na 999, ano. Teďka vám laguje ping občas na tisícovku. My friend, chceš ho píchat teďka tady? Chcu! Tak tady, my friend, tady nastav. Jeden ze strajků potřebuje brutální healout. Počkej, jak jsem se přejmenoval, kurva, proč mě to nepřejmenovalo? Přejmenoval to tady s tím, ale asi by ses musel rekonektnout.
to je retardované. Cože nedělej, protože to by bylo špatný, jako. True. Když tě dám všechny prachy, tak mě pak vrátí a se rekonektnu akorát, víš co? To zní good, ne? Nebo to můžeš teďka už nechat Wolfa. OK. To je jedno, my sense. Vidíš, to je jedno. Já, jde. Jak se kope? No nekope se, že tady v té hře. Ne, tady se nekope. To je špatný. Ale bylo by to cool. Prejde i Clean for Dojko, nebo něco takovýho. Už to je dobře, víš, jak by mohli režovat víc peněz. Plak, plak, plak. Pojďme na to hnedka šejmovat všichni. Není to jedno, stejně to zase bude stát $15. Z euro, myslíš? Tak u nás to bude 13 euro, no. No ale to stojí, myslím, 15 euro v základu, ta hra. No, dobře, tak bude stát $17, ježiši. Chci no, to je hrozné. Jo, jeden ze strajků. Tak no, nechytni nám, my tě máme rádi. To si nebudeme skupovat z rablička, víš co, tu hru. Because it's too expensive tady. Že? No, tak si potom koupí krteček do videogame za 3000. No, because it makes so much sense right now. Dívej se, lepka v Rentgenu, to je skvělé. Tady si mi pokoušel dělat Sniper Elite 2, že? No, to je úplně skvělé, Wolfe. Normálně je, tady je ten fail button. Místo alarmu. To je funny, že? Tož také je to uvidíš. Ano, děkuji. Insult players. It's amazing. You can insult me as much as you wish. Tady handgun to non. Kurva, tady prodám špatný zbraně. Aha, nemáte někdo na STGčko? Mám na head. Tak to je super, no to si můžeš točit tady tu zbraně přímo do zadku a smát se u toho jak retard. Wolfe, směj se u toho jak retard. Dobře, muhehehe. Muhehehe. What's so funny, tell me. Ah, nothing, my friend, you are too funny for us. No, I'm too funny for you. Na friend, dívej se, co mám za zbraň, čověči. Do prdele, jas... Bacha, velké dildo. Flérovní. Tak ho povni. Jsem ho střelil, čak hoří. Nepovnul ho rozrychle, Volka. Umri si nábu, co po mně chceš. Oh, nice. Co pak, rabličku? Nic. A uskočil jsem dolů. Sebe handka, no. A zavraždil se. Dej ho Volkovi, rable. OK. What's there? Nevidím nic. Volfe, mikrák. Co? Jo, sorry. Jak hezky jdou down the stairs. Jo. No co hrajeme? Normál. Normál. Protože jsme idioti a nezvládneme to na tiši. Nebo si to zní jak to. Fail button, že jo? Wolfe, já mám hru bohudík dostatečně potichu. Ale Rable, ty nevíš, o co přicházíš. Stejně bych tě asi chtěl zavít, kdybych slyšel nějaký lefany tudly. Tudly. A co kdyby se slyšel jenom tudly a nebyl by to funny tudly? Bylo by to lepší? Bylo asi lepší. A o mě řeši, pomocte mi někdo, come on, people. Dík. Svině jedna hoříc. Wow. No, healovací granát, po nich zazvodím, nejsou retard. Což? My friends, to neházej. Medici mají teda automatický healovací, nebo musíš kurva? Jo. No, právě, to je na hovno úplně. Svině. To je dobrý. A vůbec nedají damage, jo? Takže no právě jenom to healoš, dívej se na sebe, podívej tady, jedna starýka hodně granát. A hodil teďka na mě, mám málo. Dobře, stoj, dívej, hop. Tada. Cool. Tady máš to je ta zelená taky, sračka, jo? Jo, to je kdyby jsi žral bylík fazolí a hled mi healí. Je tady velký Tudliman. Tudliman, good, už je po Tudlimanovi, to je dobře. Bacha, Tudli menica. Víš, já mám defaultní skin ještě, jak jsem rinsoval. Viděl jsem taky právě, no. Ani no, nejsem měl naposledy. Annoying fuck. Jo, girl. Jasně. Ano, vidíš, to je fakt fail button, že to tak zní do hajzlu, že jo? LOL! Že? Wrong answer tady, tut. To byl wrong answer, tut. Moje friendi, víš, tady máš X-ray, není to skvělé. To je určitě X-ray nějakého autora hry bez tak. Tudli. Myslíš na této mapě, co byla dělaná komunitou? Tak to aha, bude určitě X-ray někoho. Rable, ty tomu nerozumíš, shut up. Jo, přesně, shut up. Řekl, že to je X-ray autora, tak to je X-ray autora. Hmm. Jo.
A hra je tedy autorská hudba, teda autorský chráněná, proto nesmíš používat. Turli, kam se tam jde? Musíš jít po stopě Turlimena. Tak jo, Turlimene, zjev se mi tady. Strajku, seš tady? Mhm. Starek je tady a poslouchá. Musíš jenom soustředit, aby neumřel. Jo. Jo. Nechci umřít zbytečně. Ale by to mělo víc na mě. To mělo nějaký důvod, přesně. Strajk chci umřít. Otherwise nope. Otherwise nope, tak. Já si půjčím hunting shitgun. Boom, nemá někdo na půjčení 5 korun tady v té hře. Kde seš? Já nevím, jaký ze strajku seš. Nick, je tady nějaký Nick. Tak ho kikni to in the face. Jako Nicku, go fuck yourself. Kick. Kick. The fuck? Jak se voutuje? Escape. Vote je kick. What the fuck? You can't vote after... Dick, no. Kick. Výborně. Proč mi trader říká, že mám plnou nábojů, když nemám? Protože Rablon to ví líp než ty. Protože je černý, on když nemám než žádný, než hlavně nabitý ani v té zbraně, ani u sebe. Rablo, tady jsou u sebe náboje, teda. Rablo, náboje jsou v každém z nás. To je pravda, no ale... Víš, že jsi viděl. Jo, děkuji. No ano. No, kurva. To jsi mu pomohl, člověk. Jenom musíš nabíjet, no. Rablo, tak my tě budeme kredit, to bude VIP escort, myslím. In search of ta náboje. Nejlepší bylo naše In search of the heist papír, jako to byli... Jo, jak jsi byl úplně fucked up. No, to dneva byl tak seral, ty vole, já jsem se opět zastřelím, ty vole, tady jsme měli návštěvu, ty vole, ta z toho byla úplně šílená. To bych mohl taky reuploadnout na main. To už nikdy mám. Však to máš na tom akontu. Právě no, ale to je na nějakým tom starém, kde to je hozen jako unlisty. Ne, to je listy už. Jo, cool. Nebo jsem si to schoval, ty to, nebo jo, ty to má... možná schovával link. Z ICčka, ty to máš na tom ICčku. Jo, jasně. Jsem to na stránkách, víš, tak mám odkazy na to, no. To je na hru good video, to bys mohl reuploadnout, to bylo perfektně. To bylo dobrý, no. Jsem se rageoval, to si to hodí do jednou partu a nahodí to všechno najednou. To by to bylo dobrý. Scheisse, I'm gonna die. Nechám rád. Kdyby třeba Rablo odváděl svoji práci, že jo, Rablo? Okej. Okay. Bez náboru, no. Pafer, ty máš community definitit pak, že tady, to je pěkné, dáš něho? Jo, za který jsem utratil svoje peníze. Kupoval jsem za plnou cenu? Jo? Já taky, já taky. A teďka je v sale za 50 teda, jestli ho někdo chce. Už ho máte všichni, co kromě Rabla. Nechci. Čeho? Ten no, community weapons pack. Ani. No, nechci. Sejtí to všechno, když tak koupíme my, takže... No, in-game. Tak, to bylo potřeba, tak... Stane gun, teprve který... bullshit by to byl potom, kdyby to ten, co to nemá, nemohl vůbec používat ty zbraně. Takhle mu to koupíš u trader a hodíš mu to. To myslíš, že to právě nefunguje? Jo, funguje. Funguje. Jo, že jsme to zkoušeli tehdy. Zkoušeli no, protože já jsem to jako jediný měl. Tam prostě nefunguje, jo vlastně, no, je to možný. Ale ty flary sedí, jakože ten revolver nesedí, že funguje, když to nemáme premium koupené a že na to funguje některým. Ten flare byl na premium, ne? Nebo to bylo na community? To je community. Jo. Premium jsou golden, myslím. Ne, ty no jsou taky ve storu. Jo? Asi za 5 euro nebo za kolik, něco takový retardovanýho. Teďka to je v akci za 4, takže to je polovička, no to stojí. Myslím 3,70, no. To je na hovnu, si k čemu ti bude. Ale ani za to nestojí, jako to je ten problém. Tak jako je to reskin 4 zbraní, no a budou žlutý, tak jako k čemu ti to bude. Asi na support jenom těch hovat, no tady. Já jsem si koupil všechny skiny, co tam byly, do té doby, tak jako by to mohlo stačit. Jsem taky půjdu se kreditku, že ano, nedávajte blížně kreditku, no pak je to na hovnu. Kam all je... Víte, fůl, bot. Co to je za zbraně, to tady tak rachotí. Máš ten denně tento osm, prosím tě, půjč něho. Co? Už je tento osm, se koupit jak se zahazuje? Bčkem, já to mám na P. P. Tak... Je. Potřebuje někdo money? Ne, nemám dost dobrý, díky, jako já potřebuju, že jsem chtěl to. Já to nemůžu zahodit, já nevím jak my friend. To je fail. Se no, jasně. Peníze, vole. Rabo, co to je umlaut? To je pod backspacem, že jo? Jo. Co potřebuješ, peníze? Ne, kdo potřebuje, se ptám. Já mám všechno, je to dobrý, díky. Já jenom jsem se tady starika zkusit gun, ale... Zazujo ty zbraně. Jo, to nevím, to snad ani není nabindovaný. Pod backspacem, je to, na umlautu právě. Pod backspacem strajku. Pod backspacem? Mhm. Jo! Aha, teďka to zahodil u tradera. No. Ty vole, no! Já jsem si tam, že to udělá.
On to stiskne, když je u 3 vteřiny do konce a zahodí to jenom, který drví tak forfery. My friend, seriózně. Teď jsou kompletně fakty. Ten nejlepší, když naběhneš do hordy debilů a nemáš nabitý samopal. Nebo když nemáš žádnou zbraň, jak teďka strike, že? Strike, ty nemáš nic? Já mám skara, ale to je jako zatím půl na pistolce, až nebude pistolka, tak pak pusta. Počkej, kurva, počkej. Děkuji. Ty jsi to dal Wolfovi, ne? Ne. Není to nic moc, když nejseš farbag, ale je to lepší než pistolka, no. Právě. Děkuji. Jich tady jsou many. Jsou many. Ano, teď tady nabíjení, to je tak zdrsné v té brokovince fakt. A jela v reloading in, teď tady minou jsou vzrušující. Míříte s tím mekem někdo, ne? Ne, ani ne. Málo kdy. Ono hlavně ne. Ten zaměřovač je strašně velký, mě přijde. Je to Skrejk. Cože? Co je to Skrejk? To je ten z motorovku jenom, ne? Jo. To je easy. Ty jsi dole někde? Nebo jo? Já jsem s Rablíkem pospolu. My jsme někde v říti každý. Máte ho tam někde? Už je down. Jste docela profi, ale. Že? Nesede vás někdy jak strašně profi jste? Ne. Mělo by. Jinou, vyrábění ventilku je tak zábavná práce. A můžeš si říct, že pracuješ u Valve? No, ano. Jo, ano, přesně můžu říct, že pracuji u Valve, no, přesně, jo. Dělám main velvě. I'm working with Valve, že, ano. A co vyrábíte, no, Valve, aha, epic. Gasbumps, no. Ty strajkem dělá Half-Life 3, tady nechce nám to říct. Jo, ale chci nic přiznat, vole. To by byla hodně nudná hra, ty vole. Jo, no. Na momentu si svůj ventilek. A máš random šanci, že umřeš. Tady máte stavebníci, jako, no. Jak správně nedáte gumu, tak you're fucked, no. To funguje někde jinde než u ventilku. Co? To funguje někde jinde než u ventilku. Jo, to je pravda, no. Tak u těch ventilků je to s explodem, jenom máš boom, explode. Tak to je i tam, že jo, takže... A cool taktiku Z time nabíjení. Jo. Je přesně, to je amazing. To máš tak potom chuť odpálit granát pod nohama. Jo. Tak. Wolfo, odpál si granát pod kokem. OK, tady máš granát. Děkuji, Mafin, že jsi nevyhýloval, to vůbec nebylo nutné. Jo, to je úžasný, tenhle chlápek. What? Aha, jo, no. Děkuji. To má pořádné tady, aspoň díru v hlavě. Je v hlavě. Tam se to dávalo, to by bylo skvělé. Tak když v hlavě, tak v hlavě, no. Jo. Tak v tlamě, no, bože, to je rozdíl. Ale don't you shoot me like this. Já jsem měl rád Big Dicks, no tak, víš co. Řekl, já musím na ten, tak mám tady pořádnou tubu. Tady chodíme jak retard, kam tě se tě to snaží víc, no. No jako já nevím. No do prdele. Boha, tady. Ježiš, to tady. Jo, tady. A ten, prosím tě, ty logo, ten Thompson, abych si rád zastřílel s Thompsonem, do it for me. A pak mě ho hoď, prosím tě, díky. Danke. You cannot carry this weapon. No, bro, tak už. Kurva, kde je Scar? Vezmi si prostě tu hunting piece of shit. Já už mám nakoupené, takže už to strč do... Prodej to, vole, máš 9 sekund. Co? Ten hunting bullshit. Já si nechám, Thompson. Never mind, epic fail. Plak, plak, plak. Ale T-bug closes in 5 seconds, epic fail, jako. Máme ještě půl hodiny, Mafin, to ještě stíháme dohrát, podle mě, ne ten mač. Jo, to ještě stíhnu dohrát. Doufám teda. Hlavně buďme together, protože já se ztrácím už tady pomalu. Tak, strategicky. Ta mapa je jakási hrozně malá, já se děsně ztrácím. Mafin, tady má shotgun for free, ano. Neunesu hunting shotgun, ale má tady kurva shotgun, který unesu. Do prdele. Který je větší vlastně i. To je úplně... Logic highlight. Jo, přesně, videohry. Vidíte ho tady staknutého nahoře, nebo ne? Koho? Roberta. Jo. A já jsem ho nemohl zabít z nějakého důvodu, epic fail. Jo, no to bylo pěkně, vidíte ho všichni? Ne. Ano, nabijím Z time. Taky. Tak já ho ještě prodloužím takhle. Pojď a řeš mě tady do krve, ty hajzle. Řeš a rubaj, už jsem se lekl. Díky. Řeš a doraž ho. Ano, řeš a doraž ho. Vidíš, my friend Tomik našel kompromis, řeš a doraž ho. No. To je aspoň hláška. A připojil se k nám nějaký dva lidi. Epic fail. To musíme ten server zamíkat, to fakt není fun. Já jsem se zapomněl, no. Tak, kikujem oba dva. Pod náma Skrejk. Christopher...
kick a Zaharex kick. Probably hlní mě, já mám jenom stovku a neříkej jo. Okay. Why, cause you suck, bitch. Protože to Mickey idiota zapomněl zaheslovat lobku, proto. Tell me why you love her. Úplně... Strajko, napadlo ti někdy, že se přihlásíš do Superstar? Ne. Taky si říkám, proč je Strajkovo Viktoria, by tam určitě vyhrála. On se připravil, ten byl on ještě naštívu, to není možné. Proč to ještě není kiknutý? Protože... Musí být majority of players, ještě musíte votovat, jak jako nic. Já jsem votoval. No jo. Rabličko, běž boli. Běž k polobán. Běž k polobán. Spali jo, Zaharex a ještě Dementa druhýho, Kristensola. Ano, kick what has been já nevěděl, place. Který je vlastně Wolf a který ne. To byl proti mně, ale co? Já umřu. Neumírej to, spíš chtěl Wolfa. Můžeme všichni jako. Nebyl fuck you. To jsi spoustnul ty jo, ten vote. Jo. Když už jsem byl v tom menu. Tak využít situace jo. Tome, kurva, fix do píče, no, umřu, cíti. Tak fuck off. Máš něco proti? Už mu hoď granada. Jich tady, opíchal jsem tě a budeš žít za to. To zní skvěle, Wolfa. Jo, a je like. Budu tě píchat celou noc, tvůj komár, no. Oh my friend, díky, nechci. Tvůj Wolf. Budu tě pítat do prdele, že? Jo, my friend, jako, někteří už to dělali, no, co. No ano, však jo. To jste tak říkal, že má v práci borca, ty vole, co prostě se nechal omrdat, protože ty vole, aby dostal lepší flag, říkám. Jako, tak to jsou lidi na úrovni, fakt, no. Yep. Chci ho představit, abych se mu dělal, abych jenom se Strike podělil. To jsme bez té informace dělali, kurva. Jak funguje svět, jako. Jo, no, abychom viděli, jak funguje svět, no, to je nádhera. Jako, a Wolf, můžeš tenit 18 nebo 30, která má ale barák a prachy, a jasná volba, let's go, jako, no. Tada, let's go. A Wolf si vybral Rabla. No, samozřejmě. Ano, Wolf si vybral Rabla. That's how it works. Protože Rablička má vysoko a funguje velmi skvěle, no. Jo. Rabličko, funguje ti velmi skvěle? Funguje mi velmi skvěle. It's good for Ať už to znamená cokoliv. Potřebuje to atesty, my friend, ale... Víš co, na správnou velikou to držky, to třeba nedáví potom. Ježíš, ano, Linux Shulin has joined the pitchus, epic fail. Já ještě na velikost něčeho jiného, my friend, ale ne držky, jako... My friend, jako do prdele si nic spadne budu. Jsi normálně prděl, man se mně zdá, člověče. Ten druhý chlapek tady stejně furt je, ten Christopher. Tak ho kikněme všichni. A hlavně, že je dead, no, tak jako. Asi si užívá sledovat nás, jak neumíme hrát. Go away. Kdybyste mě třeba v retardě řekli, že tam nemám heslo. Když kam někam já jdu do... Faku. Do faku. Tam přesně jdeš. Private match, hurdur. Zík! Ah, klasika, ale... Tome, ty vykřičníky to jenom doplňou ještě. Ano. A prázdný tady Thompson na poslední magazín, make it počítat. Já umřu. Hady, kdo umře? Budu to já. Ne. Spoiler. Umřeš, we will save your fucking ass. Spoiler, žádné spoilery nebudou, co? Ať se ti lidi fakt odpojí, už mě tě otravují. Lidi, pojďte kikovat všecky. Třeba Wolfa. No třeba, když ti to potěšil, uděláš to radost na diku, tak jo. Ano, bo uděláš ti to radost na diku. Radost na tom díku. Určitě, jo. Ty vole. Let mi opíchat tě, Arp. Ach jo. My friend mi píchat. Blow me up, děkuji. Ty vole, za jeden granát chtějí 40 liber, v jakém světě to žijeme, kurva? Rabičko, chceš šaj se zbráně? Ne, ten, počkej, dobrý, mám peněz. Kolik bude svoji výrobnice na granátu, když jsme teda u toho, jako? Tak $2. Chceš šajse granát, Rable? Dobrý, mám zbraně. Nebo byl si to utáhnu, tak si to šajse gun mám koupený. Tak to zkus, jestli to utáhnu, když ne, tak si to vemeš. Dobře. Upsi gajel gun, no. Máš? Trojku zkus, šajse gun bys měl mět. Dal jsem do Google výrobnice na granátu a našel mi to hovno. Já jsem to ani neviděl spadnout. Právě. Já to ale mám, já jsem teďka koupil za 13 tu zbraně do prdele. Podívej se do slotu, jestli fakt nemáš kolečky. To nemám u sebe, určitě ne. Ježišmarja. Jsi brali Strike? 1300 v piči, to není možné, fakt, vole. Nesebrali Strike? Nemám, dívám se, nemám. Mám FN Fala, mám Skarahan, že to máme stejný kombo. Já teďka umřu, mimochodem. Proč furt bys chtěl umírat? Protože na mě furt jdou zasraný Skrejkové.
For Mother Russia, comrades, do not take your back on her. Že on Tomik je poměrně slabý a Fal je silnej, to je asi nezbufal. Tomik je slabý, máš před, co máš proti Tomíkovi, jako. Tomíka. Oni samé zdravé věci, ty vogo. Aha, já se zalekne. A Fal nemá za stylkama. Ty vole! What's wrong? Ah, fuck. No, kurva. Help me, please. Děkuji. Je to okay, Mike. To bylo těsný, to bylo kurva těsný. Ano, Mike, já víš, že jsem amazing, byl jsem ti nepomohl, ale jsi kuď. Rablík mě pomohl, naložil od vás, děkuji. Rablík. Ano, výborně. Ano. Tak jsem ho nezachránil. Proč? Rable, uteč, jo, dobrý. Medic s katanou, kurva, to se to jen tak nevidí. Tady někdo hoří, a to si ty, promiň, tak tebe budu healovat a za ostatní píše do prdele, moji zbraní krásnou nebudu, na to je moc drahé. Ne, kazil bych si statistiky. Oni medici s těma mojimi zbraněma nejsou tak špatný, protože oni jsou hodně podobný upgrade path jako berserker. Hmm. Takže to pro ně není na špatný. By to měli přidat bonuso nebo tak něco. Tome, you will die, God. No samozřejmě, protože na mě fordou ty skurvený bestie s motorovkama. Ještě se tady udusím. If you want 30, my friend, kill it. Oni haska přidali až potom později, co? No. Ale už mě bliká zdraví. Bylo snad se jiným updatem, se kterým přidali Pyra, jestli se nepletu. Nebo Firebuga. Ano, epické. Klepe se mi obrazovka, hlavně, že mám... Někdo jde granát, co? Jo. Je tam další skurvený skrejk a já už po něm nestřílem. Kurva. Ale doprčí trapě. Rabličko, to snad ne. Prio. Vymyslil. Kde je rablička? Jsou jeho zbraně, víš co? Kolfa jo potřeba. Hecu rablička. Ale aspoň byl upřímný, hele. Kde umřel z rable? Nahoře, tam... míříš tam. Něco tam jsi přežadalo. Na těch schodech teďka. Jo, ano. Thanks. A vidím zbraně, no úplně na hovno. A katana, no tak já ti potom aspoň tě prodám katanu zpátky. To prodám, vole. Ještě to ty, tak já ti pak prodám zpátky. Ale happy merchant. Ty se jenom za menší přidanou cenu 250%. Samozřejmě, tak to funguje. Malý úrok. Alebo to ta jeho katana, nebo to žádná jiná, víš? Však máš jinak to byl ten vtip přece, víš co, tak jak jsem ti ho říkal. A mám poslední vteřinky na tom, tak já ti ten prsten prodám. Víš, co vzpomínáš si, ne, na to? Jo. Logu. Rabličo, kde jsi? Na cestě. Vesu ti katanu. Ještě mám na tátce, nepotřebuju to. Rable, mám pro tebe katanu. Tady jsi. Hop. Kurva. Díky. Jo, pouky. A furt je tady ten kokot taky, jsi kde tady. Kokot kikně to. Dobře. Já už jsem ho dávno kikoval od Against Bullshit, už jsem dávno kikoval, no. Který z vás Wolfu je teda Wolf? Jo, ten co nemá skin. No. Je, on umřel. Hidden aneurysm. Je to ten aneurysm. To je nějaká sračka. Mozkový trauma. No. Teď jsem ti říct, že to je něco. To znamená, co to mozkový trauma? To znamená, Wolfe, když že potkáš Wolfa, jsi stejně chytrý jako ty. Když potkáš Wolfa, tak máš random šanci dostat aneurysm. To je super. Já chci nějakou novou... Tady jsem někam ven, tady jsme moc fucked up. To jsme kdekoliv v strajku, protože tady tu hru neumíme hrát. Protože je to moc malá mapa. Ty jsi malá mapa. Follow Rubble. My friend, ty víš, jak to je... Kurva! Ty bylové. Ty vole. Help me. No a teď mi řekněte, kudy jste do prdele šli, jo, tamhle. No, ty vole. Ahoj, au. To bylo pěkné, Rubble. Ochu. Rubble, lidi, utíkejte rychlo, je nás tady moc. Teda, je tady moc. Prodloužíme trošku bullet time. Tak jo. A jo, někdo nekecal. No, do prdele, já jsem dead. Dobrý, díky. Pojďte lidi, moc. Ale co není mohlo být, Wolfe? Až te granáty, pojďte lidi. Nemám, mám jenom 5. Kač. Nemám, mám jenom 5, vole. Jo. Rablička tam má hodně kontaktu. Trošku. Rablička má hodně kontaktu, no možná tak na friendly. No dobře, tak je sám jenom vepře tady. Na Mass Effect Social, jo? No ano, Mass Effect. Tak jo. Ne, ty logo, to máš. Takový ošklivý jste na něho. Máš mě dobře, tak budeme ošklivé na tebe, jestli chceš. Jo, strajku. Strajku seš kretén a nesnášíme tě. No, tož, it's okay, jako. No, strajku, víš, muntovat ventily, my tě tady nechceme.
Odstraň si mě z kontaktu, bude to OK. Ano, stavíš si vždycky. Tam je Skrejka, já po něm nestřílím, fuck off. Já jo, mě to baví. Ty vogo, Skrejku, jdi do prdele, víš, jak mě budeš ten drahý armor heist, jeden za sraný, kdo má potom kupovat furt. Zdech, mám 88 armoru. To je pěkné, čověče, tak to máš zdravé číslo normálně. No. Máš firma, s tím problém? Ne, já říkám, jsi jeden z vás, tak držkuješ na mě. Jeden z buzerantů, jo? Ježiši Krist, ano. Že prvý toto téma se omílá znovu a znovu. Máš firma, víš co, ty to tady začal. Ty má to 8 bullet timeu. Ty tady máš firma, něco začal zprdělat. Já si hlu bullet time, co máš z toho, jako. Máš firma, tady si pícháš jako někdo do ruky, a bullet. Ne, do ruky, tam ne, Wolfe. Ježišmarja, do dírky, jo, jako přímo. Ale do těch řední. Ach jo. A někdo tam umře. Bikos, tady... Killing me, Bikos, they don't love me anymore. Plak, plak, plak. Problém, máš málo killu, to nevadí, že jsi medic. We should move. Kam prosím tě, my friend... You're a trader, you son of a bitch. My friend, ty bys pořádom tradil, ty jsi fakt starš, ty jsi na tom tradování úplně závislý tady v tom killing coloru. To je hrozné. Addicted to shit. No ty ano, prostě víš, jak musíš chytit toho hovna. Aspoň jeden z těch zbývajících tří bude Skrake. Nebo potenciální flashbound. Tak ho upovníme. Jo, slyším motorovku. Ne, to jenom škrábe uchu, je to OK. Ještě, že jenom uchu. Ale poškrábej se v uchu motorovku. My friend, povoleně než krávu, ty jsi si hodil, nerozštíluj mě. Ach jo. Ano. Tak jo, no. Já, že jsi zholil, no. Máš mi prděl taky, don't you be worried. Jak to zvládáš, nevím, ale OK. Normálně, Máš, pořádně se musí hnout a dívat se do prdele a holit se u toho. Dobrý vědět, Wolfa. Všichni to potřebovali vědět. Ať je to zrcadlo skurvený. Ale to ne, to zrcadlo, ty jsi nenormální. Wolfe, buď ticho! Jak to děláš? Jak to děláš? Wolfe, buď ticho! To vidím si do buď ticho! Michael, jak se dostal do prdele k takému tématu, fakt už drž hubu, to není možné. Taky se dostal akorát tak do prdele, jak. Říkám, takovou se... On nebyl pravdu normálně. Víme, či nekecal. Fakt. Shop is open, boys, now go fuck yourself tady. No, klasika, jako, kdo chce peníze. Děkuju, dám si. It's raining money. A proč? No, protože it's raining money. Máte 400, tak já bych si to vzal. Ale určitě, rablíčko, tady okay. Máš peníze. Tak, výborně, ještě jsem za to vyžadal kredit, já to je dobře. Trench gun, nice, I like trench guns, it looks like amazing. Tady ještě mám za pyra, protože ten má pak pyro efekt. Máte někdo amo? Pyro. Teda amo. Peníze. Jo, amo. Já už jsem rozdal, já už nemám. Na mě už se nedělá. To je všechno, co mám. Kurva, no a teď to ještě zahodím. Jo, díky, já mám ještě Dragon's Breath. A jsou medic. No ale jsou medic. Že tahle sračka už jde koupit ale všude. Taky právě, co to je? Nevěstí amo. To je ta disintegrating. Jde koupit za 2000. Že jsme museli první složit, ne? Právě no, museli jsme ji složit v Moonbase. Tak nevím, jestli na ostatním ho pak jde koupit. Nebo třeba díky tomu, že mi achievement, víš co, hotový. To je taky možný, no. No spíš hackli, no. Chceš, ne, jsme dělali spolu ten achievement. Ne, ten jsme dělali. Jo, to je pravda. Ale máte někdo už nahackovanou tu, víš co, tu ksekeru? No. Ne. Dobre, taky ne. Na to bych se mohl vysrat pěkně. Taky. Diskot tady. Až někdo uvidí flasha, tak oznamujte všem ostatním. Flash. Dobře. Flash. To bylo rychlý jako. No, v našich srdcích. Fuck off. Yep. Oh fuck, ano, my friend. Oh fuck. Op. Ano. Rablíčko teďka nič, my friend, teďka kvůli tebe Rablíčko dostane aunerism. Já už ho vidím, ne, to nevím. Rabo, máš aunerism v uchu? Jo. Proč furt v uchu? Proč ne? Co to vůbec mozkový tramo vlastně? Já už ho vidím, pojďte, come to me. Já nemusím, já už ho vidím. Tomáš už ho vidí taky. Já ho taky vidím, my friend, je to skvělé, budeme se na něj dívat, na toho flashpounda, ne? Je no, ty vole. To bylo rychlý jako. Klona hovno. Můžu moc rychlo, chudák. Jak fungovala tady ta chargeovací sračka? Nevím. Že je to zmrazí, první dostaneš EMP efekt na ně a oni jsou fakt up zpomalení a potom... Jo, takže fakt... je to úplně k hovnu. No ano, přímě řečeno jo. Vždyť není na nupřímnost, fakt. A když to do ní střílíš dlouho, tak je to zabije, nebo jak to funguje? No je prostě zpomalení jak sračka, vystříš samo akorát. Takže to je úplně k hovnu, no. Jo. No tak držíš je v místě, na flashpounda by to asi bylo užitečný. Jo, který rozstřílíme za 5 vteřin, tak jako tak.
Jo. Protože we are skillers tady, my jsme prohráči, víš. Jde tady s Craig, taky ten hořící s kukotem, teda s flash... Prostě víš co, flashbang. Něco tam hoří a jde to po nás. Prostě s Craig, no. Něco tam hoří a jde po nás. Má flashlight na tom, tak má flashlight na ruce a chce tě ofakovat tady tím. To je na hovno, jak vždycky, když vystřelíšou pro konci, tak ti to zruší Iron Sighty. Že? Aha, fakt? You don't say, vidíš? Ty máš taky KSGčko? Já mám teďka tu pump, jo. Víš co, tu trench, bump. Pump dick. Ano, pump dick. Napumpuješ a stříkáš všude možně. Jep. To jako ty vodní pistolky. No ano. Just like... Jo, to má vlastně heartbeat. Jo. To pípá všude možně a ukazuje to každému jeho dick. Teďka by se mohl třeba to držet na místě, teďka by se na to fakt hodilo. Ne, nesmysl. Dobře, fuck as all, jako. Can you see I'm reloading? Ne, nevidím, až než nabíjí, nedíval jsem se, promiň, budu se příště dívat na animaci toho nabíjení. Já myslím, že na animaci nabíjení, přesně. Zaktu. Jestli je to heartbeat, tak proč to vůbec někoho vidí, když zombici už mají schnilý srdce? To nejsou... Rable, nemudruj! To jsou septici, teda septici, to jsou... Tvoje, ty seš septik občas. Příliš často. To jsou specimeny, ty vole, to jsou ty vzorky, to jsou lidi normálně zmutovaní akorát. Ty seš takový zmutovaný člověk, Wolfe. No a nevím, mám všechno v pořádku, je pořádný dick, mám v pořádku, neserte mě. Ach jo. Rable, jednotný číslo lidí je lid. Jo. Samozřejmě. A množné... To je zmutovaný lid. Množné folk, že jo, my friend, přesně tak. Množné poloze, no samozřejmě. Ježíš, máš, ty jsi nechutné prase, ty frno, myslíš, já jsem nechutný, you told this bullshit. Co, já jsem jim zařekl. Rable, hele, Mass Effect. Jo. A dívej se, to máš dělat. Revengeance. Dívej se, udělám ty vogo tady suicide effect. Boom, bet. No, tada, no, tak nechovadlo se. Nevěstí, mamo, můžu ti zvrazit dick. To mě hoří, mě to neobývá health, já jsem asi fireproof. Já mám heartbeat a nic na něm nevidím. A mu nešipnu po některý drovi náhodou lidi, co vy na to třeba? Ne, nesmysl. Nesmysl, přesně. Lidi jenom no. 70 metrů. 100. No, to epics. Je skoro to samý. No, I like the big ones, don't you? Samozřejmě taky. To je nejlepší úplně, prostě vzít si to a pořádně se s tím rozmrdat prdel. Kriste, co to je za člověka? Já nevím. Musím tě mít nějak trolit. What the fuck? Jo. What the hell is wrong with you, my friend? To je hrozné, na co to vždycky myslíš? Big fail, jo. You don't like the big ones, don't you? No ježiško, to ne, I do not like big ones, jo. Tak little ones, no, tak někdo má rád větší. No, to je ještě horší, jako. Se podíváš některými směry a... Ale teda nebuď hnusený, jo. A všichni jsou dělací moc malí, jo, najednou. Najfer, nebuď fakta, prola. Já nechci do práce, proč, já nechci. To bylo hezký zakončení. Kurva, kliknu koupit zbraně, mám hovno. Strajku, tak si zlom obě nohy. No. To ti za to bude stát. Tady by řekli jako, že a, je flash, tady, over here, tady máš židličku a tady budeš tady dělat ten Tak si zlomuj ruce. No, tak pak už to fakt up, protože jenom hra na kompu, jako. Tak se zastřel. No tak jo, a to mi pomůže v čem, jako? Ty pojď no, se do práce. Já budu jim vstupovat premium, my friend, vidíš to. No jasně. Rabla si umře, já asi umřu, všichni asi umřeme. Desáté ven, děláš si mě kozy, ne vole? Vypadá to poměrně reálně, tady ten náhled, jako si ty otce. Protože jsme tady ve sračce, protože Strike brečel, jak nechce do práce a ne tak nežovali jsme. Fuck. Tak ho zastřel to do faceu. Ty mě třeba to mě teďka zastavil, tu sračku. No jo, prosím tě, ty taky Teď to nejde! No tak posadal si toho, Hopkinsy, no. Ale zastav ho! No to nejde, ale to nevadí, to už je úplně vedlejší, veď Wolfe? Přesně. Vy ustupujete nebo co, koksaks? Ne, já nevím, co děláme. We are holding positions by falling back. No právě! We are holding positions by falling back, jo, a ty fail, we are not retreating, my friend, postupe na mě tím směrem. No jasně, dozadu, zpátky, no. No, trajně zraust. Ten revolver mě vždycky připomíná ten z metra. Jo, já jsem revolver z metru nepoužíval ani moc. No vlastně na to, na knihovníky jsem ho používal, no. Ty jsi takový knihovník, Wolfe? Já jsem jenom hovna. Knihovna. Když tak James Bond, tak jo, já jsem... Jo, to jsem měl vždycky strašnou srandu, když jsem byl menší.
Jo, taky, no, hovna pro děti. Help me to do this. Jeden z vás tam umírá. Ježišmarja. Jo, to si taky doteď pamatuju, když jsem si to jako malý poprvé uvědomil. To byly vždycky druhý Vánoce potom. Já si pamatuju, jak jsem si psal do nějakého deníčku prostě, že potřebuju jako ke konci měsíce tam jít a zrovna jsem musel to slovo rozdělit. To bylo právě poprvé, když jsem si to vůbec všiml. To bylo kvalitní. Tak čeho? Hoven. Ach jo. Konverzace, ale ještě, že nevnímám, je to OK. Vždycky se točíme FN kolem Hoven prdělí. Tady už myslí jenom na práci teďka a na to, jak se tam těší. Jak se tam zase budeme moc hrát s ventilkama. Fuck off, ty sami webíš. It's not funny anymore. No to máš pravdu, Martin. Pro tebe rozhodně ne, no. No, fuck off. Kurva, umřu. Fred, why so serious, jsem jako. So serious, přesně. Když budu celou noc si hrát s ventilkama a budu říkat ololo, it's so funny, ololo. No vidíš, my friend, jako. Don't you be that so serious, jako den, no. No, don't you be that, no. Strajkou kup si smartphone, jenom aby si na něm mohl koupit Harlem Shake Creator. To je co? Co děláš, že mě prdělá? To jsem zahlíd, když jsem koukal na sračky, co mají v Google Store. To je skvělé. Stalo to asi 3 koruny, nebo kolik? Hraje Harlem Shake do toho, tam jako fapuješ koky. Kolik to stalo, Rable, nevíš? 20 korun? Já si nepamatuju. Jako to ti jsem to ti jako zaspíval konlo teda. Já nevím, já jsem na to kouknul, otevřel jsem to, udělal jsem screenshot, poslal to Rablovi a nikdy na to nekoukal znova. Ty vole, potenciální skrek tady fakt je. No, potenciální. Ano, tady fakt je. Ufé, víš, že je to potenciální. Ne, potenciál. Help, ty kokoti. No, tak umřím. No, help. No, umíráš. Ne. Na poslední sekundu. Buď. Poslední sekundu, my friend. Co musíš nemají fe nějakou v zásobě. Musíš reloadingovat a sušit pak. Sušit. Robla, I love you. Jo. A ty to ani neoceníš, Robla, to není možné. Můžeš tak já ty lásku, on řekne OK. Ty no. Měl jsem jako říct, že já miluju jeho. Samozřejmě. No ano. Co ještě? To by stále vyhrál, Robla. Potřebuje někdo penízky? Jo, všichni dál. Máte víc než já, tak si nasrte, bastardi. Dík. Kolik, já jsem si unlocknul další level chceš to, Miku? Berserkra. Já jsem se vás ptal, jestli máte dost peněz a pak jsem si všiml, že máte víc, tak jsem vás poslal do prdela. No děkuji, to je such a good. Někdo peníze? Kurva, fuck off. Dej mi všechny tvoje peníze, Wolfa. Olo, Harlem Shake, hur. To nebyly všechny, jo byly. Jo, to už je Dick. Ano, to už je Dick. Jo? Máš na to, já jsem přesně 3 minuty, takže zabil, člověče. Já vím, no právě. Což mě trošku skéruje, jako. Hoďte někdo vote restart. Ne! Odejte někdo takový vote? Já myslím, že ani není. Není. Já můžu kliknout jednoho z vás. Zajím. Já jsem si to všichni. Myslíš, že by to bylo funny? Ne. Kde je ten sráč? Neboj, brzo ho uvidíme, jako. Ano, Wolfík je připraven, ale... Uvidím ho na Heartbeatu, nebo ne? Já myslím, že jsme říkali, že jo, tehdy. Jo, určitě. Dám raket, dělám myslím. Jestli se trefíš, vole, tak já se budu kurva divit. On se zabije. No právě. Vidím ho. Kde? No jo, taky. Fuk, Wolfe, jsi tak šikovnej, že netrefíš stojící target. Jo, je na hardbiku. Tak pojď ho najít nám. Je někde. Je někde na mapě. Tady vám ho zmrazím, jo, ono to nefunguje. Kdo by to byl čekal? Kde je? Tamhle utíká. Pojďte za ním, sprinty. A doprava, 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 doprava. Vypadá to, jo tady je. Ale ten heartbeat je dobrý. Shoot! Já ho rozsekám nožem toho hajzla. Nice. Ano, I did it nožem. Nice. Amazing. A dotýká tady ten money train je nádherný. Pojďte, hašte si, ano. Dostal jsem větší meňáky. Ice cube. Good. My na sebe chčíme. No to ani do pivu, no vykopeči, zase není mi. Ale má to bullet drop, you see? Ježišmarja. Strach vidí bullet drop na fickém. To byl moderní.